Když vydáváte pro tablety placené časopisy nebo jakýkoliv jiný spoplatněný obsah, jste obvykle odkázáni pouze na prodej přes obchody Apple a Google. Jako běžní vydavatelé jste dosud neměli možnost prodávat předplatné tabletového časopisu přímo na svém webu nebo vytvořit balíček předplatného obsahující tištěný a tabletový časopis najednou. Triobo vám jako obvykle přináší řešení, možnost propojit čtečku vašeho časopisu třeba s prodejem předplatného na vašem webu. Díky externí platební bráně můžete na svém webu prodávat konkrétní tabletová vydání vašeho časopisu nebo jakékoliv předplatné, typicky roční nebo půlroční. Triobo vám také umožní kombinovat prodej tabletového obsahu s jakýmkoliv dalším produktem. Není žádný problém zařadit na nabídky třeba balíček tištěného a digitálního předplatného. V případě prodeje digitálního obsahu přes váš web významně zvyšujete svůj zisk, šetříte přibližně 30% provizi, kterou vám při prodeji přímo ze čtečky účtuje App Store či Google Play. Preferujeme jasné vztahy a díky prodeji přes váš web nebo platební bránu jdou peníze z prodeje od čtenáře přímo na váš účet bez jakýchkoliv prostředníků. Dostanete od nás popis jednoduchého rozhraní pro vaše programátory. Je úplně jedno, jestli chcete prodávat přes web nebo třeba přes call centrum. Stačí jediné, dopravit k nám informaci, že si konkrétní uživatel koupil předplatné nebo určité vydání. Standardní nákupy předplatného na tabletu fungují díky takzvaným produktovým kódům. Když čtenář ťukne na tlačítko koupit, tablet se přes internet spojí s App Store nebo Google Play, tam se zaznamená nákup, včetně strhnutí příslušné částky z kreditky čtenáře, a tablet zpět dostane potvrzení, že může čtenáři zpřístupnit placený obsah. Výhoda je rychlost a impulzivnost takového nákupu. Je to všechno prakticky na jedno klepnutí. Bohužel existují i nevýhody. Vydavatel se nikdy nedozví jméno zákazníka a navíc přijde o část tržeb. Přibližně třetinu si strhne Apple nebo Google. Pokud jste šikovnější vydavatel, určitě vás bude zajímat čtenářská zóna systému Triobo. A zmiňovaný prodej přes vaše webové stránky, přes telefon díky call centru nebo jakkoliv jinak. Vlastně je to velmi podobné jako v případě prodejů přes Apple nebo Google. Naše čtenářská zóna také pracuje s produktovými kódy. A je velice jednoduché nám oznámit, že určitý čtenář si zakoupil předplatné nebo konkrétní vydání. Funguje to takto. Čtenář přijde na váš web s prodejem předplatného nebo zavolá na vaše call centrum a vybere si z nabídky. Zaplatí vám třeba kreditkou nebo si nechá vystavit fakturu. To už je naprosto na vás. Peníze jsou věcí čistě mezi vámi a čtenářem. Do naší čtenářské zóny pouze odešlete informaci o tom, že si čtenář s mailovou adresou, například vomáčka@seznam.cz, koupil roční předplatné časopisu. A až se čtenář ve vaší čtečce přihlásí tím stejným e-mailem, bude už čtečka vědět, který placený obsah má čtenáři poskytnout ke stažení. Tedy čtenář musí být registrovaný v čtenářské zóně. Díky tomu nejen, že můžete prodávat sami předplatné a kombinované produkty, ale navíc získáte na čtenáře kontakt. Zhrňme si to. Kromě běžného prodeje digitálního obsahu, vám Triobo nabízí možnost prodávat předplatné i jednotlivá vydání přes váš web. Díky tomu ušetříte významnou část peněz, tedy vyděláte více, budete znát maily na své čtenáře a můžete jim prodat zvýhodněný balíček tištěného a digitálního vydání. Líbí se vám to? V tom případě běžte na www.triobo.cz a zdarma se zaregistrujte. Vše si bez omezení vyzkoušejte a ozvěte se. Čekáme na vás.